zdarec, toto je můj tutoriál, jak dát Optiframe a minimapu, Raise Minimap do Minecraftu česky a je to na 1.5.2. Uděláme to tak, že dáme start, spustit, procento, data procento, dáte OK a zobrazí se vám složka data aplikací. Bude tam .minecraft, ten je hnedka první. Rozkliknete ho a ukáže se vám bin. Vlastně rozkliknete to a budete tam mít bin. Ten bin taky rozkliknete a budete tady mít Minecraft jar file. Dáte otevřít v programu WinRAR, jestli ho máte nainstalovaný, a ukáže se vám tohle. Pokud tam máte složku meta.inf, je to napsané velkým, tak si ji smažte, jinak vám to nepůjde. Pak si otevřeme Raise Minimap. Takhle to uděláme. Počkej, si to takhle přesunu. A takhle to normálně jenom přesuneme. Pak dáte OK a OK a už to tam budete mít. Pak dáte Optiframe, ten si také všecek uděláme takhle a uděláte jenom tohle. Teď se vám to všecko skopíruje a dáte a počkáte, až se vám to skopíruje. Já dám zrušit, protože já už to tam mám. A až se vám to tam skopíruje, tak se ukáže tohle. A dáte jenom OK, ale já dám stormo. Takže to je všechno pro můj tutoriál a pak bude možná ještě to many items a jak ještě texture pack, faithful a to je asi všecko. No, tak zdarec.